A výjíždí jednotka, která označí místo havárie, tak aby nedošlo k ohrožení samotných zasahujících. Velitelka zásahu dohasí ještě malé ohýnky. Vyjíždí další část jednotky, aby zlikvidovala překážky k zásahu, to znamená drobný polom na letadle.
Takže folie samozřejmě proti šoku, odchlazení a teploty z úrazu. A tento náš pilot, vodníček, bude přenesen do bezpečného místa k dalšímu ošetření. Nyní se nachází ve stabilizovaném stavu. Velitelka zásahu samozřejmě provede ještě také mapování situace v letadle, jestli se tam nachází nějaké látky, nebezpečné látky, které by mohly poškodit okolí, ovzduší a tak dále. Takže tyto látky nachází a je povolána jednotka chemického zajištění. Takže vyvolá nejdříve chemický poplach. Jednotka chemického zajištění, která mapuje situaci, nejdříve letadla provede průzkum dosimetrem. Prozkoumáno, jaké látky jde. Tyto látky jsou jedy a jsou umístěny do bezpečného přepravního vaku. K další likvidaci v místech tomu speciálně určených. Se rozloučili a poděkovali za váš potlesk. Soptíci, Amr. V současné době pracuje u našeho sboru 18 soptíků. Na podzim budeme vyřazovat asi 4 soptíky do mladších žáků a budeme přibírat přibližně 6 nových, takže kdo měl zvlášť zájem, kdo se zúčastní této přípravky, tak samozřejmě budeme rádi. Děkujeme za váš potlesk.